Naším dalším hostem je Slavomír Pietrucha. Pan Slavomír Pietrucha je lékař z Kutné Hory. To mě těší, protože já jsem trošku z Kutné Hory taky. Slyšel jsem. No, takže jsme sousedi. Vy jste ale vystudovaný a specializovaný jako sexuolog, psycholog? Psychiatr. Psychiatr. Psycholog není lékař, to je jiná škola. Jo, ale psychiatr. Škola je všeobecné lékařství a specializuje se to. Ne, školy mě jsou jedno, co jste vy? Lékař. Lékař. No ale teď, proč jsme vás pozvali, se specializujete na léčení pijavicema? Na západ od našich hranic to zažilo renesanci. U nás ještě by mohli někteří lidé to pokládat trošku za šarlatánství. To nás nezajímá, my co jsme jaksi v předvoji, tak víme, tak víte, že pijavice jsou potřeba. Tak. Na co, máme tady nějaký fotky taky, na co nejlepší užití pijavic tak zhruba může být? V podstatě v té moderní medicíně to začalo v roce 2004, kdy americký ústav pro léčiva a potraviny schválil tuto metodu oficiálně, zejména v chirurgii. Jako na jizvy, jo? Ne. Při transplantacích nebo tehdy, kdy aha, neotéká krev, například když začalo to vlastně příhodou, kdy malému chlapci pes ukousl ucho a to ucho, když se přišije, tak do druhého dne je zčerná, protože no, není vyživované a tak. A ty pijavice vlastně zlepší prokrvení tím, že rozpustí tromby, usazeniny krevní a čili tam se mu přiložili čerstvou krev. Tak. Oni se mu tam přisadili. Já bych měl strach, aby mu nevysáli to ucho, ale to nehrozí. Sajou pouze krev. Oni sajou pouze krev. A vy nemáte tady nějakou pijavičku? Máme tady máte připravenou, jestli vás mohu poprosit. Jo, tady jsou, no jo. Tak Lucko! To bude k 50 krásný. Ale správně voláte Lucku, protože i Luciano Pavarotti údajně, aby zlepšil a aby mu nestárnul hlas, používal pijavičky tady. To byl asi rok předtím, než zemřel, že jo? Ale tak tady máme pijavičky. Prosím vás teďko ještě, ta pijavice se přiloží na to kýžené místo. Tak. Na jak dlouho? Občas si někteří lidé myslí a v rozhovorech se mě na to ptali, že si ta pijavička najde sama to správné místo, ale ne. Ne. Vy určíte, kam ji přiložit. Tak. Takhle, hrozí, že bych jí dal někam, kde by sála nevhodně? Hrozí. Jo, kdybych jel na boko, proto, tak ona mi ho vymlaskne. Proto většinou by tato metoda měla patřit do rukou lékařů. Dobře, ale jako takový místo, kde byste varoval před použitím třeba pijavičky. Na nějakou žílu, tak ono následně po tom, co se pijavička přisaje a odpadne, tak to následné krvácení může být 12 až 24 hodin a aha, na té žíle by mohlo být poněkud masivnější. Ale tady na památku jsem vám přinesl základní informace. Hirudoterapie. Tak, hirudomedicinalis je pijavka lékařská, má to svým způsobem v názvu a historie z použití vás přes 3000 let. Na artrozi třeba. Pátky. Na kolena a palce. Přesně tak. To znamená, působí proti bolesti. Já si dám na koleno. Tak. A co když ona by chtěla odjet jinam? Ona většinou, když už se přisaje, tak má drží tendenci se uspokojit, jo, a pije do té doby, než odpadne. Ona saje krev a když jí dosaje. Nejde o to, že jenom saje, to je vlastně taky taková trošku lichá představa, že je to pouštění žilou, ale ty pijavice mají ve slinách až 100 účinných látek a některé z nich aha, fungují proti bolesti, mm-hmm, jiné zlepšují prokrvení, jiné rozpouštějí krevní usazeniny a mají i dokonce imunomodulační efekt. Dokonce, imunomodulační. Tak, zlepšují imunitu. A čili, dokonce i, když bych se ráno tím zavalil, podle některých zpráv jenom dopovím, i nervové růstové faktory jsou schopny v těle. Čili a dejme tomu, stimulovat, že bych jako tomu propadl. Ano. A ráno si skoro dal propadl, po celém těle, ne, ale že bych si dal po celém těle ráno pijavice. No, to je vlastně budu večer jak desetiletý dítě, ne? To je možná představa, ale to, co jste teďka nastínil, je to, proč se vlastně přestali používat. Jo. Protože jedna pijavka vypije tak 5, velké je třeba i 10 ml krve a v nějakém 18. století, kdy to byla velká moda a no, lidé většinou, když je něco
co funguje, tak si myslí, že když toho použijou stokrát víc, že to bude fungovat ještě lépe. Ano, ještě více. A tady se dostáváme k tomu, že když 5 ml jedna pijavice a tehdy no, se tak, používalo až 100 pijavic, tak kromě toho, oni vás vyzunkli celýho. Vyzunkli skoro celého, ale to následné krvácení, které ještě k tomu přispělo, tak převážily ty nežádoucí účinky nad těma žádoucíma a díky tomu to trošičku upadlo na čas v zapomnění. Aha, ještě mě řekněte, to jsme nedopověděli. Ona, když se napije, co ona s tím dělá s tou krví? Ona ji do sebe pojme a pak rok až dva tráví. Tak vy ji musíte vyndat, jo? Hmm. A pak ji někam přiložíme. Přesně tak. Jo. Lucie, máte zájem? Cože? Já vám to nabízím, gentlemen. Já už něco mám, já už musím jít. Já vám to nabízím, gentlemen, když ne. Petře, chcete něco odsávat? A ona ví, jako co by měla řešit, třeba by na to přišla sama. Že se ráno probudila třeba, aby uměla násobilku konečně, nebo tak. A to ne. Bolí, ne? Nebolí, jinak by nepřežili. A jak dlouho to tam budou mít přisátý, když ty řeknu, že jo? Tak hodinku, dvě. Ne, ne. Ještě něco máte dneska, nebo co? Jo, jako různý věci, které se neslučují s pijavicí. Ať můžete říct, že to je mateřský znamínko. Ne, a když, řek, když vám odleze, říct, hele, zmizlo. Ale je pravda, že já bych se na ně chtěla aspoň podívat. No prosím. Tak to Lucie tady je? Tak pojď. Já mám brýle. To, se vám klepou. Ona to bude chtít nakonec. Kaj? Ona nakonec uvidíte, ale že... Ale to jsou možná takové první reakce, protože kromě jiného mají pijavky ve slinách i serotonin. Většinou mají takový sklidňující efekt třeba i na zvířata. Většinou po druhé už se lidi na aplikaci těší. Ta dlouho nejedla, ona je hrozně hubená. Tady ty jsem vzal radši najezené, kdyby přeci jenom si pan Kraus chtěl pohladit, tak aby nedošlo. Ale v těch jsou takový vypasenější, ne? Vypasenější. Počkejte, tak půjčte mi to, máme tu jednou za rok pijavici a vy byste to promudrovali. Pane doktore, vydejte si to, já si nechám odsát něco na ruce, nevím co, ale můžeme na ruce to něco. Já bych asi nedoporučoval, při následné krvácení může být půl dne až den. Nemáme tady nějaké bandáže a tak. Kolik vy jich spotřebujete za rok? Tak já jsem byl v Německu na tom kurzu asi před rokem, takže okolo stovky jsem i za loňský rok spotřeboval. Tady mám na vás kontakt někde. Tady je to německy všecko. Jo, to je od těch pijavic. Tak. Aha. A jo, tady ukazují, kde jako pěstujou. No tak ty se mají líp než lidi. Určitě. Dokonce, co je zajímavé, tak v Německu, protože je tam určitá vděčnost, protože tam to funguje déle, že ty pijavky pomáhají, tak tam mají pro pijavky i domov důchodců. Takhle, pro pijavky, jakože sajou důchodce pijavky ne, tam? Ne, ne. Aby se právě nemuseli házet do toho lihu a zamražovat, jako starý pijavice tak se tam pošlou dožívají. Zpátky a dožívají v nádrži. Jo. Hmm. Čili tam žijou starý pijavice, tak. Tímco německý důchodci ležejí na ulici hladoví. Němečtí důchodci většinou ve Španělsku nebo a někde u moře. A tady pijavice v nalehátku. A oni pak řekl, to je to, děda, dej ho ještě, no. A ona si cucne zase, a ona se napije jednou za rok teda, že jo? Stačí jednou a pak za žije rok. V tom domově důchodců. Tak. A tam žije až do konce svých dnů, no, tak. A to je jak dlouho? To může být 5 let, 10 let. To se ne, dokud se hejbe, tak tam je. Tak. A zdá se vám to normální? To, že je člověk v domově důchodců? No, že jsou pijavice v domově důchodců svým. Tak to Německo je v něčem napřed občas. No, tady jdou miliony hladových lidí a tam pijavice. A... Podej mi krém, já andělo. A ještě jsou nacucnutý, či oni nepotřebují jídlo, oni jenom si jsou. Tak v tom Německu tam jsou schopni právě ty pijavičky vyrobit až od vajíčka, takže to je docela zajímavé, že je vlastně krmí koňskou krví, aby nedošlo k přenosu třeba BSE. Koňskou, hmm. Z německých hřebců. Přesně tak, a klise. A malinko mluví německy, ne, ty pijavice? Já jsem s nima nemluvil, ale můžete zkusit, třeba se chytnou. Čili oni si jakhle vypěstují na koňský krvi a co ještě? A posílají je do celého světa. Ale na cestu mají kabátky, ne? No. A letějí v business class. Letějí v business class před do druhého dne doručení a posílají. Ano, mají německé pasy a letí. Sáčku, tak. Pijavice. Tak. Slavomír Pietrucha. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.